Zdravím všechny do Přerova a širokého okolí. Ráda bych vás pozvala na vzpomínkový koncert na Pavla Nováka, který se uskuteční 20. října v Městském domě v Přerově. Koncerty teda budou dva, jeden ve 3 a druhý v 7. Ten v 7 už je skoro vyprodaný, tak si pospěšte a kupte si lístky aspoň na ten odpolední. A co uvidíte a uslyšíte? No samozřejmě spoustu super muziky, kterou prezentoval Pavel Novák v podání třeba Pavla Nováka mladšího, který to má všechno na hrbu a všechno zajišťuje. Uslyšíte taky v kapelu Legendy se vrací nebo Vaška Neckáře. No a já už se jdu učit teďka text k jedné písni, kterou jsem natočila kdysi s Pavlem Novákem a která tak trošku zapadla v zapomnění a my si ji tam střihneme právě s jeho synem Pavlem Novákem mladším. Tak ať se vám líbí, neseďte doma a přijďte za náma 20. října tohoto roku do Městského domu v Přerově.